pod těma kolama, ty vole. Jo, ta vypadá, že je to ona. Ale bacha, vole, ono to klouže totiž na tom bahně, vole. Srany. Jaké guma, víš, protože už jsem na kina obral. Jo? Já vidím zastávka, já jsem to taky natočila první věc. Já ho natočím s tímhle. Je to jedno, se rozmyslel tak, kdo chcete točit. Mě stejně chcípne baterka, no uvidíme. Ale bude to jako pěkný z té druhé strany, protože takhle s auta, vole, jako je to takový to, no. Jež taky Lenko z druhé strany, ať to máme, no. Tak vystoupíme u Brodu. Já už nevím, jestli tady budu zastavovat. Snad ho přejdem. Já myslím, že zastavíš ještě před tím Brodem. No. Jsme dost daleko, vole, já ti říkám, že když nebudu moc, tak nestavím, vole, pač. Jako ještě to bude kouzák, vole, tak... Tamhle bys měl mít rovinku před sebou ještě. Myslím, že tohle přejdem pěšky teda. Jo, tamhle tudy to přesně začíte úplně v pohodě. Ale zkoukíme, jestli jde tam, tam nemám klasek postavit, jestli tam není ten klasek. Tohle musíš být rozjetej. Tady když se zastavíš, tak se rozjedeš eventuálně. Tak je to někde jako kráva. Ale to je docela hle na zapotření. To nevím, no, tohle to. Kudy to půjde? Jo, tady by se nejistalo. To bude propsaný, tam sedneš. To spíš tady takhle. No tam ale bacha, bacha na tu kolej tam ní. No tak tohle už je v pohodě jako. Bacha, táme na tu kolej, tam nezůstaneš vyset, ale když tam šikovně projet sem. To on mi z toho dělá luk ještě, ty vole. Tu vete, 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 tu v
a je v bahně. A je sedí na referách. No, jak má vyvolený to kolo. Zlomíš kolo. Takhle zlomíš kolo za chvíli.